Milé děti, těšili jste se dneska do zborečku? Ano, tak to mám radost. Děti, budu vám vyprávět příběh, krátký příběh to bude, o jednom chlapci, který se narodil slepý a nic neviděl. Děti, zkuste na chvilinku zavřet oči. Zavřete oči. A co vidíte? Vidíte něco? Nic, že? Vidíte jen černou tmu. Nic nevidíte. A v jednom městečku se narodil mamince krásný chlapeček. Ale narodil se slepý. Maminka i tatínek byli moc smutní. Když vyrostl, nemohli chodit s ostatními dětmi si hrát, tak jako vy děti, které vidíte. Nemohl ani mamince pomáhat, ani tatínkovi. Tak sedával jen u cesty a čekal, zda mu lidé nedají nějaké jídlo nebo nějaký penízek. Hodní lidé mu občas dali do ruky chleba, jindy mu vtlačili do dlaně malý penízek. Jaký to měl děti smutný život? Jak můžete být šťastní a vděční Pánu Ježíši, že všichni vidíte? Ale jednoho dne se stal zázrak. Do městečka Jericha přišel jeden vzácný host. Ty jsi už to řekl, já jsem se vás právě chtěla zeptat, jestli víte, kdo to byl. A ty jsi řekl, Pán Ježíš, ano, byl to Pán Ježíš. Slepý chlapec toho dne netrpělivě čekal u cesty a dočkal se Pana Ježíše, děti? Ano, dočkal se. Pán Ježíš se u něho zastavil. Vždyť slepý tak hlasitě volal. Pane Ježíši, uzdrav moje oči. A pán Ježíš ho uzdravil. Slepý viděl. A první děti, co uviděl, tak uviděl tvář, ano, laskavou tvář Pána Ježíše. Jak velice děkoval Pánu Ježíši. Děti, tento příběh je z Bible. A ví někdo z vás, možná to bude těžší pro vás, jak se ten slepý jmenoval? Nikdo z vás neví? Ne, Pán Ježíš, ne. Jak se jmenoval? Výborně, no tak to jsem nečekala. Já jsem si říkala, budeme se ptát ze zborečku tetiček a stričku, aby nám pomohli. A ty jsi to řekl? No ty jsi hodný, no ty jsi mě překvapil. Dostaneš na příští sobotu odměnu od tety, protože to jsem nečekala. Tak to je krásné. Děti, můžete se jít posadit. Všech mých nesnázích ztratit mě nenecháš, Ježíši, já k tobě volám. Pozvedám srdce mé, tebe chválím nade vše, život svůj chci ti dát, na věky tě. Tak úžasnou každý den dáváš nám, Ježíši, já k tobě volám. Chyby mé vzal si sám,
tebou smím teď stát. Ježíši, já k tobě volám. Pozvedám srdce mé, tebe chválím nade vše, život svůj chci ti dát, na věky tě uctívat. Pozvedám srdce mé, tebe chválím nade vše, život svůj chci ti dát, na věky tě uctívat. Pane, jen mi nabízí život nám, Ježíši, já k tobě volám. Chtěl bych vás všechny přivítat zde z tohoto místa. Jsem rád, že můžu být mezi svýma. A chtěl bych vám poděkovat ještě jednou za modlitby a tohoto místa a Pánu Bohu za to, že se mi narodila zdravá dcera. Cítím se tak nehodný stát na tomto místě a proto prosím Pána Boha o milost, o očištění a o Ducha Svatého. A na začátek bych se vás chtěl zeptat takovou možná moc netradiční otázkou, jestli máte rádi dešť. A nebojte se, není to řečnická otázka, můžete klidně odpovídat. Jak kdy? Děkuji. Já třeba mám rád dešť, jak večer spím a slyším, jak to kape krásně, zase potom dobře usíná. Zemědělci a ti, kteří chtějí na svých zahradkách něco vypěstovat, tak ví, že dešť je potřebný k tomu, aby to semínko sklíčilo. A ještě z vlastního života takovou zkušenost, protože my máme studňu kopanou vlastníma rukama a někdy, jak je sucho, tak voda dojde a potom ten dešť očekáváme z radosti a konečně se člověk může umýt a je to velmi potřeba. Dneska bych chtěl s vámi se nad tímto tématem zabývat, ale na trošku jiným. Nad tím duchovním deštěm, nad tím jarním a pozdním deštěm. A já jsem si toto kazání připravoval dříve, než bylo 10 dnů v horní místnosti a všiml jsem si, že zrovna jeden den z těch 10 dnů byl tomuto tématu věnovány a proto to dneska berte jako takové hlubší bádání nad tímto tématem. Dneska bych chtěl s vámi probírat, co je to jarní a pozdní dešť. Jaký je mezi nimi rozdíl? Týká se to i nás? Můžeme se na ně nějak připravit? Jakou roli hraje jarní a pozdní déšť v souvislosti s druhým příchodem Ježíše Krista? Jaký charakter musíme mít, abychom obdrželi pozdní déšť? Do jednoho města se přistěhoval nový kazatel. Jednou navštívil jistou rodinu. Když se manžel tohoto dne vrátil z práce domů, žena mu řekla, dnes byl u nás nový duchovní. A co mluvil? Ptal se manžel. Ptal se mě, jestli tu přebývá Kristus. A já jsem nevěděla, co mám odpovědět. Muž zčervenal. Proč si mu neřekla, že jsme poctiví lidé? Řekl po chvíli. Ano, to jsem taky mohla říct, ale on se mě na to neptal. Proč si tedy neřekla, že se pravidelně modlíme a že čteme Bibli? Dodal manžel. Žena řekla, ano, ale on se mě na to neptal. Proč si neřekla, že každou sobotu chodíme do sboru? Ptal se znovu manžel. Ubohá žena otrápeně opakovala, ale když on se na nic jiného neptal, jen zda tu přebývá Kristus. Manželé dlouho přemýšleli, co asi touto otázkou chtěl říct ten nový duchovní. A mezi tím se postupně začal měnit jejich život. Zanedlouho začali očekávat Krista, ovšem ne toho mrtvého.
ale Krista, slavně zmrtvých stalého. Za nějaký čas velké tajemství Boží lásky zajalo jejich srdce. Poznali Krista a nyní už opravdu u nich přebyval Kristus. Pravá víra v životě této rodiny měnila charaktery jednotlivých členů rodiny postupně. Rozvoj charakteru je v Božím slově vyobrazen jako vývoj rostliny. Čteme to u Marka 4:28. A vy, kdo máte Bible, si můžete otevřít Marek 4:28. Marek 4:28. Země totiž plodí úrodu sama od sebe. Nejdříve stéblo, potom klas a potom zralé obilí v klasu. K tomu, aby rostlinka rostla, potřebuje nejdříve jarní déšť. Když židovští proroci předpovídali, že Boží církev obdrží v nebývalé míře dar duchovní milosti, používali obraz jarního a pozdního deště, který padá v době sedby a žně. Píše o tom například Joel, 2. kapitola, 23. verš. Joel 2, 23. I vy, synové sionští, plesejte a veselte se Hospodinu Bohu vašem, neboť vám dá dešť příhodný a sešle vám dešť hojný, podzimní, jarní, včas. Pojďme se tedy nyní podívat na jednotlivé body, co je jarní dešť, který padá v době sedby a co vlastně obnáší. Jarní dešť je to změna charakteru. Klíčení semínka představuje začátek duchovního života. A vývoj rostliny je obrazem rozvoje charakteru. Je to zakořenění v Kristu, jako je semínko zakořeněné v půdě. Tak i my máme být zakořeněni v Kristu. Jako rostlinka přijímá sluneční svit, rosu a déšť, tak i my máme přijímat Ducha Svatého. Krásně to píše Zachariáš, 4. kapitola, 6. verš. Tam můžeme číst, že křesťanský růst není dan silou ani mocí, ale duchem mým, praví Hospodin zástupu. Měli bychom stále více přemýšlet o našem Kristu a poznávat ho stále víc. Ozeáš o tom píše, Ozeáš 6.3. Abychom Hospodina znali a znát ho chtěli stále víc. On se objeví tak jistě jako zasvítání. Přijde k nám jako průtrž na podzim, jak jarní déšť, jenž zemi zavlaží. Přátelé, podle tohoto verše, budou-li naše srdce patřit Kristu, přijde k nám jako co? Jako jarní déšť. Je to neustálý posun, který je trvalý. Všimněme si, že růst rostlinky je tichý a nenápadný, ale přesto trvalý. Stejně je tomu s růstem charakteru. Náš život může být na každém stupni rozvoje dokonalý. Pokud se v našem životě bude naplňovat Boží záměr, budeme dělat neustále pokroky. Takovým příkladem k tomu nám může být 11. kapitola listu Židům, která je známa jako kapitola víry, odvahy, lidské smělosti, věrnosti a hrdinství. Ve zkušenostech těchto hrdinů nikdy nešlo o náhlou změnu charakteru ze dne na den. Váhavost a slabost se v žádném případě nezměnila v odvahu a smělost. Určitě ne. Povahy těchto lidí byly už před zkouškami budovány na skále. Učili se důvěřovat Bohu a jeho pevným zaslíbením. Vítězili nad skličujícími okolnostmi. Naučili se jako starý Enoch chodit s Pánem Bohem. A když nadešla hodina zkoušky, vytrvali v ní jako Mojžíš. Jakoby viděli toho neviditelného. Naučili se hovořit s Bohem a stykat se s ním jako s přítelem. A pro tuto jejich svědomitost byl Duch Svatý s nimi i v době těžkých zkoušek, které byly nad jejich síly. Takováto zkouška čeká tebe i mne. V tomto se musíme cvičit.
abychom nakonec zvítězili. Dovolte mi, abych znovu zdůraznil, že Pán ve své neskonalé milosti nám nyní dává příležitost k přípravě, k posilování ducha, abychom v blízké budoucnosti mohli obstát i v těch největších zkouškách, které přijdou. Protože manžel nebude moci zachránit svou ženu, ani matka svoje děti. Každý, otec, matka, syn i dcera, musí mít živou zkušenost s Pánem Ježíšem. Nyní je doba přípravy. Nyní je doba toho jarního deště v našich životech. Čas zkoušky ještě trvá. Dveře milosti jsou ještě stále otevřeny. Kristus ještě ve svatyni svatých oroduje za svůj lid. Dnes se snažme s ním zvítězit, jako ještě nikdy předtím. Když nejsme schopni zvítězit nad zkouškami, které nás obklíčují, co můžeme očekávat od budoucnosti? Prorok Jeremiáš o tom říká. Jeremiáš 12.5. Jeremiáš 12.5. Když jsi běžel s pěšáky a unavili tě, jak chceš potom zavodit s koňmi? Když se v pokojné zemi cítíš bezpečný, co budeš dělat v jordánské houštině? Když se poměrně v pokojném čase, dříve než svět zaplaví příval v obyčejných zkouškách každodenního života, nedovedeme věřit v Boha, jak můžeme očekávat, že nás Pán Bůh oděje rouchem nadpřirozené milosti v hodině krize? Ne, jistě ne. V písmě i v dějinách čteme, že o věrnosti mučedníků bývali pronásledovaní pro Krista. Nepokladali za drahy ani svůj život, bez váhání se obětovali. Ochotně vytrpěli žalář, protože věřili, že Bůh jim dovolil prožít zkoušky a že on to chce použít k svému oslavení a zároveň k dobru mnohých svých dítek. Jednou jsem ve sboře seděl na svém obvyklém místě tady vepředu a o řadu přede mnou ležela kniha se zvláštním nadpisem. Tato kniha měla nadpis Zítřek začíná dnes. Tato myšlenka mě zaujala a hned v souvislosti s tímto nadpisem mě napadla závěrečná scéna z filmu Poslední bitva. Vzpomínám si, že jsme se na něj dívali tenkrát z mládeží. Bylo to na misijním táboře. Tento film natočili adventisté, aby lidem přiblížili, co se bude dít v posledních dnech. Ve filmu je i mimo jiné popisován život mladého muže, který měl poznání pravdy. Ve svém životě však na první místo nedosadil Ježíše Krista. Jednotlivé špatné rozhodnutí nakonec zapečetili i jeho věčný osud. Probouzí se avšak při druhém vzkříšení. Dochází k rozmluvě s andělem a vzpomíná na svůj život, jak jej Pán Bůh vedl. V jedné chvíli onen mladík s pláčem říká: chtěl jsem být bohatý. Mým cílem nikdy nebylo opustit Ježíše. Chtěl jsem se pobavit, užít života, mládí. A tak jsem přemýšlel. I naším cílem někdy nemusí být opustit Ježíše. Stačí, když před ní přece postavíme něco jiného. Dále je mu ukázáno, kolikrát se ho snaží na své cestě životem Pán Bůh zastavit. Chtěl bych se vás zeptat, pociťujete i vy, že vás Pán Bůh v životě zastavuje? Že chce, abyste možná něco ve svém životě změnili? Boží slovo k tomu píše, a prosím vás, aby to mohl někdo přečíst, v Židům 3. kapitola 7. až 8. verš. Židům 3. kapitola 7. až 8. verš.
Židům 3, 7 až 8. Děkuji. To, že to je důležité, potvrzuje i to, že stejnou myšlenku Boží slovo opakuje hned v 15. verši a také v Židům 4:7. Bratři a sestry, víte, jaká je největší satanova lež? Až zítra. Jenom ne dnes, až zítra začnu znova. A víte, jaký je zároveň jeho největší úspěch? Dát nám myšlenku, že máme ještě velmi mnoho času. Duch prorocky k tomu píše, každý den i dnes se máte odevzdávat Bohu, aby z vás mohl učinit nádoby počestnosti a připravil vás i vaše schopnosti ke službě jemu. Dnes se máte zasvětit Bohu, abyste se odprostili od závisti, žárlivosti, podezírání, nesnášenlivosti, prostě všeho, co by bylo zneuctěním Boha. Dnes máte vyčistit své nádoby, aby byli připraveni pro nebeskou rosu pozdní déšť. Pozdní déšť přijde a požehnání Boží naplní každou duši očistěnou od každého poskvrnění. Naším posláním pro tyto dny je, abychom se poddali Kristu a byli připraveni pro dobu oživení přítomnosti Páně. A tak byli připraveni na křest Duchem Svatým. Nevím, jak na vás, ale mě v tomto citátu zaujalo mnoho věcí. Ale věta pozdní déšť přijde a požehnání Boží naplní každou duši očištěnou od každého poskvrnění mě zaujala o to více. Pozdní déšť, tedy nepřijmou lidé, kteří neočistili svou duši od každého poskvrnění. To má být úlohou jarního deště. Tato myšlenka však v citátech Ducha prorockého nezaznívala pouze jednou. Mezi další citáty, které tuto myšlenku rozvíjejí, patří například tento. Viděla jsem, že nikdo, kdo nezvítězil nad hříchem, pýchou, sobeckostí, láskou ke světu, nepravým slovem a činem, nemohl mít účast na pozdním dešti. Měli bychom stále blíže přicházet k Pánu, pilně hledat a prosit o potřebné přípravy, které nás uspůsobí, abychom obstali v boji ve veliký den Páně. Přemýšlejme o tom, že Bůh je svatý a že jen svaté bytosti mohou v jeho přítomnosti přebývat věčně. Nevím, jak to působí na vás, ale na mě to působí tak, že toho nikdy nemohu dosáhnout. Z Božího slova jsem ale ujištěn, že to lze. Pro Lotra na kříži byla dokonalost někde jinde, než pro farize. Jenže jak této dokonalosti dosáhnout v našem životě? Takovým příkladem nám mohou být učedníci před letnicemi. Vidíme u nich určitý postup. Za prvé před letnicemi se sešli a urovnali všechny spory. Za druhé byli jednotní. Za třetí modlili se, aby si je Pán připravil, očistili od hříchu a zanechali je. I my dnes můžeme pozorovat u mnohých členů církve slabost a lhostejnost a přitom si myslet, že jejich nevěra se nás až tak netýká. Že oni sice padli, ale my jsme z Boží milosti zůstali pevně stát. Možná, že je to tak, ale takové chápání není chápání člověka, který hledá Pana Boha. Teďka studujeme v sobotních třídách knihu Daniel a všimněme si jedné zvláštní myšlenky. Boží moc ochránila Daniele, že neměl podíl v přestoupeních církve, ale současně uznal, že přestoupení lidu je i jeho přestoupení.
cítil spolupatřičnost se svými bratry. Všimněme si jen jeho pokorné modlitby a vroucí, která je zapsaná v Danieli 9. kapitole 4. až 5. verši, Daniel 9, 4 až 5. A tak jsem se modlil k Hospodinu svému Bohu. Vyznával jsem a říkal, ach, panovníku, Bože veliký a hrozivý, zachovávající smlouvu a milosrdenství těm, kdo tě milují a zachovávají tvé přikázání. Zhřešili jsme, páchali jsme zlo, jednali jsme ničemně. Vzbouřili jsme se, odvrátili jsme se od tvých příkazů a nařízení. Kdybyste si to četli dále, tak stejná myšlenka pokračuje až do 10. verše. Z Božího slova víme, že učedníky také tížila starost o zachranu ostatních lidí. Prosili, aby je Bůh použil pro zachranu ztracených. S vírou se modlili za naplnění Kristových zaslíbení. Za 4. znovu a znovu přijímali novou milost. Odevzdávali se Bohu, aby je učinil použitelnými nástroji. Zasvětili své tělo, duši i svého ducha. Za 5. učedníci využívali příležitosti ke službě v jejich okolí, ať byli kdekoliv. Pro nás to může být při běžné práci, v domácnosti nebo při nějaké činnosti, která je prospěšná druhým lidem. Pro mě je v tomto bodě vzorem apoštol Pavel. Zvlášť se mi líbí situace, kdy apoštol Pavel stál před Neronem. Když byl Pavel předvolán před Nerona, bylo téměř jisté, že jej brzy čeká smrt. V obrovské síni se tenkrát místilo mnoho lidí. Nikdo z nich však neznal pravou cestu k životu a k poznání a ke spasení. Bylo proti němu vzneseno obvinění z pobuřování, kacířství a založení požáru města. Ovšem, zatímco přednášeli žaloby, zachoval Pavel neochvějný klid. Lid a soudcové na něj s úžasem hleděli, již se zúčastnili mnoha soudních přeličení. Ale ještě nikdy se však nesetkali s člověkem, z kterého by vyzařoval tak posvátný pokoj, jako z vězně, který stál před nimi. Když mu bylo dovoleno promluvit na svoji obhajovu, ještě jednou měl Pavel možnost vyzvednout prapor kříže. Zapomněl, kde se nachází. Nedbal na nebezpečí, kterým je obklopen, ani na to, že ho z největší pravděpodobností brzy stihne hrozný osud. Viděl jen Ježíše, prostředníka, který se přimlouvá za hříšného člověka. Ukázal jim, jaká oběť byla přinesena za padlé lidstvo. Prohlásil, že za vykoupení člověka byla přinesena nekonečně vysoká cena. A že Bůh učinil opatření, aby se lidé mohli opět podílet na jeho lásce a vládě. Řekl, že věc, které zasvětil svůj život, je jediná věc, která nemůže skončit neúspěchem. I když sám zahyne, evangelium nikdy nezahyne, nezanikne. Bůh žije a jeho pravda zvítězí. Přátelé, nikdy předtím neslyšeli posluchači nic podobného. Je popsané, že apoštolova slova se dotkly dokonce i těch nejzatvrzelejších srdcí. Mysl mnohých byla osvícena a později se s radostí začali řídit tím, co poznali. Pravdy, které byly v onen den zvěstovány, měly otřást národy a přečkat všechny časy. Měly působit i na lidi i tehdy, až ten, z jehož úst vyšly, bude dávno ležet v hrobě jako mučedník. V tom mi je apoštol Pavel vzorem, že svědčil o Pánu, ať se nacházel kdekoliv. Za 6. a posledním bodem přípravy učedníků na jarní dešť bylo to, že prosili o Ducha Svatého. K tomu bych řekl pouze jednu myšlenku, která
si myslím, vystihuje celou situaci. Kdyby byl Duch Svatý odňat v době letnic, 99% veškeré činnosti práce by ustala a každý by si toho rozdílu všiml. Kdyby tak tomu bylo v dnešní době, 99% veškeré činnosti by pokračovalo dál a jen stěží by si někdo toho rozdílu všiml. A jaký byl výsledek této přípravy? Mohli čerpat z nekonečných nebeských zdrojů. Stejně je tomu i dnes. Kristus nám dá svého ducha. Život svého života. Duch svatý bude působit v našich srdcích a myslích mocnou silou. Jedině ti, kteří žijí podle světa, podle světla, které mají, obdrží světlo větší. Boží milost v našem životě bude narůstat, rozmnožovat naše schopnosti a dokonalý příklad Ježíše nám pomůže k záchraně lidí. Spolupráci s Kristem dojdeme k dokonalosti v Kristu navzdory své lidské slabosti. Mezi ranným a pozdním deštěm je nejužší souvislost. Pozdní dešť nepadá proto, aby očistil církev od hříchu, aby přetvořil její charakter, aby mohla obstat v soudný den. To není hlavním účelem pozdního deště. Abychom mohli mít podíl v oživení pozdního deště, musíme ze svého života odstranit jakýkoliv hřích. Své srdce musíme očistit od vší nečistoty. No dobře, ale malý ranný dešť změnit na život, proč potom ještě vlastně potřebujeme pozdní dešť? Proč je ještě potřebné zvláštní vylití pozdního deště v souvislosti s dokončením práce? V krátkosti bych chtěl zmínit několik důvodů, které jsem vyčetl z citatu Ducha prorockého. Za prvé, jak jsme již řekli, jen ti, kteří zvítězili nad hříchem, budou mít podíl v pozdním dešti. Za druhé, pozdní dešť, který pomáhá k dozrání obilí, připraví církev na příchod Božího syna. Když však ranný dešť nevykonal svou úlohu, pozdní dešť už tomu nepomůže. Za třetí, pozdní dešť umocní hlasité volání poselství třetího anděla. Služebnice Páně k tomu píše, že to mělo i svůj výsledek. Mnozí byli vázáni svými mužmi, dětmi i svými rodiči. Ti, kteří doposud měli překážky, aby přijali pravdu, nyní ji přijali s velkou radostí. Nyní se již nebali svých příbuzných a nade vše si vážili pravdu. Hladověli a žíznili po pravdě a ona jim byla cennější než jejich vlastní život. Za čtvrté, a to je zvláštní, pozdní déšť je popsán jako síla, která přijde přímo od tváře Boží. Podle potřeby připraví svaté, aby obstali v době posledních sedmi ran. A za páté a poslední bod, pod vlivem pozdního deště někteří přední činitelé, zákonodárci, vedoucí přejdou na Boží stranu a k jeho zákonu. Dílo bude postupovat a troandělské poselství vykoná svou práci. V době hlasitého volání třetího anděla mocní lidé tohoto světa budou mít příležitost přijat Boží pravdu. Někteří se jí obrátí a budou v době soužení trpět spolu se svatými. Když ve cvičení křesťanských cností denně nepostupujeme, v pozdním dešti nepoznáme projev Ducha svatého. Může se stát, že bude vylit na každého z našeho okolí, ale my ho nepoznáme, ani nepřijmeme. Když se tedy nechováme tak, abychom byli připraveni přijmout jarní dešť a pozdní dešť, ztratíme svou duši, za kterou budeme zcela sami zodpovědní. Požehnání v době raného deště potřebujeme až do konce.
to však ještě nestačí. Když prosíme o požehnání raného deště, nezapomínejme, že bez pozdního deště, který naplňuje klasy a pomáhá, kdo zrání zrna, nemůže být připravena úroda a práce rozsevače tak bude zbytečná. Boží milost je potřebna od začátku. Ona je potřebna na každém stupni pokroku. A jen milost našeho Boha může zdokonalit práci. Bůh chce, abychom se odevzdali do jeho velké lásky. Aby jeho duch mohl ovládat celé naše životy. A pracovat skrze nás na dokončení jeho poslání zde na zemi. Ale my se někdy uzavíráme dveře před příchodem Ducha Svatého. Zastavujeme se před úplným odevzdáním se Pánu Bohu. Pokud budeme s Bohem spolupracovat a pokoříme se, tak budeme moci brzy uvidět tvář našeho vykupitele. Na začátek jsme zpívali nádhernou píseň Domů jdu. Chtěl bych se vás zeptat, těšíte se domů? Ne však do toho pozemského domova, ale do toho věčného. Pán čeká s otevřenou náručí, abychom mu odevzdali celé své já. Bratři a sestry, zaslíbená země čeká. Pojďme domů. Ale jako starodávný Izrael jsme přilnuli k tomuto světu. Nikdo není imunní, ale přesto naše cesta domů je velmi jednoduchá. Jednou jsem četl, že stačila jedna noc, aby Bůh vyvedl Izrael z Egypta, ale bylo třeba 40 let, aby byl Egypt vymycen z Izraele. Musíme dovolit Bohu, aby nás oddělil od tohoto světa a od toho, co předstírá, že nabízí. Klíčem k úspěchu pro Izrael byla pokora a důvěra v Boha. To samé platí dnes pro nás. Dovolte mi se s vámi podělit o jednu z modliteb Ellen Whiteové, která je zapsaná v Kristových podobenstvích na straně 159. Zachraň mě, Pane, i přes moje slabosti a sobectví. Vezmi si mé srdce, já ti je nedokážu odevzdat. Patří tobě, očistí je a udrží je v čistotě, protože já to nedovedu. Formuj mě, přetvoř mě, povznes mě do čistého prostředí, aby mým nitrem mohl protékat proud tvé lásky. Bratři a sestry, i já se potřebuju změnit a stát se tím, kým mě Bůh chce mít. Já vím, že vy chcete také. To je modlitba, na kterou Bůh odpoví. Měla by to být modlitba každého z nás. Měli bychom se takto modlit každý den. Víte, ďábel nás chce odstavit z boje. Nechce, abychom už trávili čas na modlitbách. Nechce, abychom už plakali před Pánem Bohem a vyznávali své hříchy. Prosím, modlete se tak, jak ještě nikdy předtím,
za oživení v našich životech. A vaše modlitby budou silou. Budou silou k nastartování motoru. Modlete se každý den za sebe, své rodiny, kazatele, za náš sbor, za vedoucí. Proste Boha, abychom měli srdce otevřená Duchu Svatému. Pokud se pokoříme a budeme hledat jednotu s našimi spolučleny a pracovníky, tak nás Pán Bůh naplní Duchem Svatým. On to zaslíbil. A hlasité volání bude zářit do celého světa. A velmi brzy přijde Ježíš. To je Boží plán. Přátelé, je to v našem dosahu. Pojďme s pomocí Ježíše vpřed. Pamatujte však na jednu věc, že Bůh nikdy nikoho nebude nutit proti jeho vlastní vůli. Amen.